Baseball, beachvolejbal nebo třeba stolní tenis, to vše a mnohem více si Pražané budou moci bezplatně vyzkoušet v posledním kalendářním týdnu tohoto roku. Bude se totiž konat akce Týden sportu zdarma. Máme už 10. ročník Týdnu sportu zdarma, je to mezi svátky, chceme tímto motivovat Pražáky, aby chodili vlastně od těch svátečních tabulí se trošku vysportovat, nejenom na zdravý vzduch, ale i právě do našich sportovišť. V rámci akce budou mít lidé možnost v období od 25. do 31. prosince navštěvovat vybraná sportoviště zdarma. A kromě tradičních sportů budou letos v nabídce i novinky. Máme některé nové, například squashové kurty, které nabízejí i nové sporty, jako je volejbal, což je takový mix squasha a volejbalu. Zapojili jsme i oddíly, které si věnují drezůře a koním, takže je to i pro děti a Pražáky, kteří mají rádi koně. Lidé, kteří mají o sportování zdarma zájem, by ale měli mít na paměti, že je v případě některých sportovišť vzhledem k jejich kapacitě nutná telefonická či online rezervace. Oslovili jsme celkem přes 1000 klubů po celé Praze a lidé se od 21.12. můžou registrovat na stránkách prahasportovní.eu. Zájem o Týden sportu v Praze zdarma je obrovský. V minulém roce se do akce zapojilo přes 20 000 lidí.